jste přijal pozvání, že jsi přijal pozvání a máš slovo. Děkuju za to pozvání a taky za to, že tady trávíte odpoledne, co je takové zvláštní, venku je fakt hezky, čekal jsem, že tady budou 2-3 lidi, takže je to opravdu potěšující a je to závazek samozřejmě. A když už má člověk takový závazek, tak přemýšlí, co by teda na tom semináři říkal. A já jsem měl samozřejmě velkolepé plány, ze kterých nakonec sešlo, takže budu asi říkat do značné míry to, co říkám pořád, občas nějakou novinkou. Takže víte, jak to je, no, lidsky máte ty velké představy a ono se to úplně neuskuteční. Nicméně, začnu tady tímhletím ohraným ikonickým obrázkem, který asi všichni znáte. Je to asi před 4-5 lety vyšla taková prostě publikace v PLOSu, která byla, a je třeba si uvědomit, že to bylo ještě v době, která se nám zdá, jako že taková doba nikdy nebyla, to byl svět prostě ještě normální. Byl tak normální, že tady o téhleté publikaci se mluvilo v hlavních zprávách a na Českém rozhlase a podobně, a nejenom v Česku, ale všude možně. Prostě podařilo se partě německých kolegů krásně zmedializovat, že jim vymírá hmyz na... Tohle to jsou vlastně drobné polní přírodní rezervace, takže rezervace v zemědělské krajině, grasslandy, takže představme si nějaké větrníky nebo nějakou takovou prostě stepičku tady u Brna a měli tam malá zeho pasti, bylo to dlouholeté, to znamená, tam museli prostě zabít 100 000 kusů hmyzu, že jo, všechny je určili poctivě, včetně takových jako nezvyklých řádů a bylo to teda hlavně o tom, ten šok té zprávy byl, ne že mizí nějaké ohrožené druhy, ale že prostě mizí biomasa nejběžnějších druhů, prostě moucha domácí, cokoliv si prostě představíme pod biomasou letajících mizů v nějakých prostě stepičkách v polích. Jo. A tehdy opravdu to vyvolalo docela, že jo, mediální ohlas, dneska by na takovou věc, že někde mizí někde nějaký hmyz, každý kašlal, protože každého spíš zajímají ty tanky, co jezdí po dálnici, ale tady máme, ta studie není jediná a ono zhruba, fakt kolem toho roku 2000, tohle je, myslím, já to nevidím, 17, jo? Ale prostě kolem toho roku 2020 se objevila celá série takových, řekněme, dlouholetých syntéz, zabývajících se nikoli změnami v počtu druhů, ale změnami v biomase. Jo? Prostě zmizí nám oběžné druhy na tuny v zásadě. Tohle to jsou srovnání lesních a nelesních stanovišť, taky v Německu, tam vlastně jako jeden z těch šokujících výstupů bylo, že ty lesní stanoviště jsou třeba uprostřed národních parků. Jo? To nebylo z hospodářských lesů, ale z nějakých stanovišť tohoto typu. A že i tam se teda tohle děje. Snad jenom v abundanci v lesích ne, protože víme, že je to doba různých kůrovcových kalamit a podobně. A pod vlivem nejen těchto dvou studií, tehdy vyšla ještě vlivnější studie, že jo, která říkala světový pokles entomofauny, je to prostě všechno úplně špatně. A ta se dostala ještě do hlavnějších médií, jak si dovedem představit. Ovšem jistým důvodem ke skepse je od začátku ta mapa toho samplingu. Že jo? Je to sice světový pokles, ale je zjevné, že data existují jenom z těch částí světa, kde bychom nějaký významný pokles i očekávali. A my si tehdy samozřejmě s kamarády a kolegy i jistě mnohými tady z vás říkali, že ti Němci mají teda dobrou public relations, protože my to dávno víme, že jo, dávno to víme, dávno předtím varujeme, tady je ohrožený svět hmyzu od docenta zesnulého Spitzera dokonce z roku 81, který před těmihle věcmi varoval a už desítky let existují, že jo, tyhle ty, řekl bych, ctěné organizace všude možné po světě, které s ubytkem nejen motýlu, ale i dalšího hmyzu se snaží bojovat, že jo. Jak to víme, to taky tady neříkám vám nic nového, víme to samozřejmě, jednak protože oko vidí, ale jednak díky v podstatě stovce, možná někde i 150 letům koukání na motýly, na brouky, na vášky, jejich počítání, zaznamenávání existují, že takové první kvantitativní varování byly určitě síťové atlasy. Ty sice samozřejmě neměřili abundanci, ale měřili distribuci. A víte, že ty dvě věci bývají sice volně, ale přece jenom skorelované. Že jo? Tohle je náš český pokus z roku 2009, jo, kde jsme na příkladu denních motýlů, to byla dvoustrana ve vesmíru tehdy, ukazovali v podstatě tento problém. Ale byl to problém týkající se především těch vzácných druhů. Že jo. Tehdy jsme věděli o tom, že ztrácíme to, co už vzácné nějakým způsobem bylo. Jenom takové, že jsme nelenili, že jsme se opravdu mnozí z nás tady snažili s tím něco dělat na nejrůznějších fórech. A dalším takovým zdrojem těch dat, jo, tohle je fakt jako zhrnutí, než se dostanu k těm
velkokopytníkům a víceméně něco z toho znáte, něco bude třeba nové. Jo? Víte, že transektový monitoring, nejprve motýlu, protože jsou velice a barevní, jo? Byl dalším takovým zdrojem, řekněme, už slušně kvantitativních dat o tom, že se s tou entomofaunou něco děje, takhle vypadají, mám pocit, že britské, ne, to jsou evropské, evropské indexy z transektového monitoringu a tady je, tohle mám rád, tenhle graf, protože to je pokles běžných druhů motýlů v zemědělské krajině v Nizozemí a mám ho rád, protože tady to vlastně ukazuje o nějakou třetinu toho, nějaké té abundance naskrz transekty, ale je to pokles oproti roku 92 v Nizozemí. Jo? Tak já vždycky říkávám, to znamená, že z toho nic, co tam žilo v těch 90. letech, to kleslo ještě na 0,6 nic. Že jo? Ale samozřejmě není jenom Nizozemí a Anglie. Podobně, samozřejmě těch zemí, kde to je, takhle děláno není mnoho, ale Ohio, to je taková Evropa na severozápadě USA, že jo? Severovýchodě, pardon. A tam vlastně mají úplně stejná dlouhodobá data, velmi podobné patrnosti tam vidí. A teďkom, že jo, jak ti anglosasové jsou vždycky dekádu dopředu, tak tady máme pokles, a všimněte si, common moths, jo? Systém zemědělských lapačů, podobně jako dělá naše, teď nevím, jak se jmenujou ti v té ruzini, ale podobné lapače u nás prostě máme. Systém, který funguje desítky let a ejhle, třetinový pokles, ale pouze v té industriální nebo intenzivní jižní Anglii, ve Skotsku naopak jim mur přibylo, takže ono to není úplně jednoduché. Z Nizozemí, jo, motýlí, brouci a chrostíci, všude vidíme tenhle ten klesající trend a tady máme, abychom nemluvili jenom o těch barevných suchozemských, tak zpracování dlouhodobých dat českých pošvatkových, na kterých se určitě podílel někdo tady odsud. A teď, že jo, to jsou, ono, že jo, to, že tam ubývají motýlí na lukách a stráních, to my víme, ale vždycky to bylo třeba prodávat nějak té veřejnosti a taky říkat, že to něco znamená, takže nějakou dekádu, možná dekádu a půl se třeba mluví o krizi opylovačů, která dlouho nejprve byla viděna samozřejmě na včelách medonosných, dlouho nebylo jasné, jestli se něco děje krajině nebo řekněme včelám, jejich nepřátelům a tak, ale ukazuje se celá řada prostě studií více nebo méně, jako, abych tak řekl, podpořených. Jo? Obrovský pokles opylovacího hmyzu v Británii. A tady máme, abychom nebyli jenom na jednom kontinentu, pokles stavu čmeláku ve Spojených státech. A občas je ta věda taková jako sofistikovanější než jenom chození transektu nebo počítání včeliček na chytičkách. Tohle je moc pěkné, protože to je změna, řekněme, složitosti interakcí mezi opylovači a kytkami za 120 let. Jo, člověk si může říct, kde vzali 120 leta data, ale opravdu využili toho, že před 120 lety kdesi kdosi chodil prostě kolem záhonů a počítal si, v nějaké botanické zahradě to bylo, jo, a dělal takové ty, to, co se zkoumá dneska, ty v podstatě interakce, druh hmyzu na kytce. Botanická zahrada pořád existuje, takže mohl zopakovat, jo, kytky tam jsou taky pořád ty samý, protože v botanické zahradě to není cirkus, abyste si seděli, co chcete, že jo, takže mohl v podstatě v zásadě ukázat sílu a frekvenci a složitost těch interakcí po 120 letech a ona se ta složitost těch interakcí jaksi poklesla, jo, je tam méně redundantních interakcí, prostě méně situací, když nějaký hmyzák sedí na nějaké kytce. A teď samozřejmě jedno takové další téma, které hodně rezonuje mezi záchranáři hmyzu, je změna klimatu. Že jo? A tohle je možná, já vždycky říkám, že změna klimatu, určitě nejsem jediný, změna klimatu se nepozná podle teploměru, ale podle motýlu a ptáku. Že jo? A kytek samozřejmě taky. A ovšem taková první opravdu luxusní, vymazlená důkazová publikace, abych tak řekl, byl tadyhle ten britský Nature, dneska už skoro čtvrtstoletí starý, kde nejde jenom o tu změnu klimatu, ale o to, že některé druhy tehdy nebyly schopné tu změnu klimatu
následovat, zůstaly jakoby uvězněné na těch svých xenotermích, v tomto případě lokalitách, to je i kolem Brna žijící modrásek Černolemý, ani u nás je moc nenásleduje, ale lépe. Jež to jiné druhy byly vlastně tou změnou klimatu perfektně, téměř na kilometr ji sledovali, občas dokonce přední, to k severu se šířící, v Británii se k severu šířící okač Pírovi a babočka bílé C. A teď samozřejmě, aby toho nebylo málo, tak zkoumáme dál. A skutečně se zdá, že i druhy, u kterých bychom nečekali, že nějaké klima s nima něco udělá, že jo, jako saproxylíští brouci tady, tak taky. A dokonce byli schopni ukázat, kteří brouci, nebo co na té změně klimatu, konkrétně těm broukům vadí, konkrétně těm broukům na změně klimatu vadí teplé zimy, jo? Což taky už není nic překvapivého, ale zkrátka studená zima hmyzu nevadí, proč by, je v diapauze, že jo? Horké leto naopak, to už vůbec ne, že jo? Ale teplá zima to je pro temperátní hmyz zlo, jo? Pardon, tady se na mě znovu ne, tak to, že jo. A teď si tohle to všechno víme, tohle to všechno tady bylo, nebo to jsme tušili, ale během posledních 30 let jsme získali, nebo světová věda získala správná data. A co dělali celou tu dobu ti ekozachránci hmyzu? Jo? Proto se dostaneme k těm velkým zvířatům, ale zase to asi někteří tušíte. Ekozachránci hmyzu posledních 20 let bojovali s ekologickými předsudky starými 40-50 let, protože jakmile jsme se o motýlech, broucích, hovnivárech a podobně něco dozvěděli, tak se začalo ukazovat, že to, co se psalo v těch starých učebnicích, prostě byla nápadně nepravda. Oni to nevěděli jenom hmyzo, ochranáři, že jo, ale ta doba, ty nápadné nepravdy nás tady trápily. Že jo. Já jsem samozřejmě sebechvalně, tam mám občas, tady zrovna nic sebechvalného nemám, ale budou tam i sebechvalné titulky z publikací, které jako ukazují ten vývoj trošku a trošku se to snažím ilustrovat. Takže že jo, takové to zjištění, že spousta temperátního hmyzu nám bude vymírat v přírodních rezervacích, nám bude vymírat bez managementu, bude potřebovat disturbance. Dneska je to samozřejmě triviální, ale ještě před 30 lety to triviální nebylo, což je skoro neuvěřitelné, jak jsme tady s kolegou Briou už staří, jak se takhle tady koukám. Potom tady máme, že jo, to byly řekněme nelesní stanoviště, že jo, zavádění pastvy, managementu, že vzácné druhy nebo ty ohrožené druhy mají rádi sukcesní extrémy, jo, prostě čím divnější stanoviště, jinými slovy, tím vlastně zábavnější z našeho hlediska, že? To byly řekněme nelesní stanoviště. Ono v těch lesích to bylo vlastně ještě bolavější, protože tam to šlo úplně proti všem představám, že jo, dětku a ještě starších dětků o tom, že příroda je to, kde se nenarušuje nic a kam se neleze a podobně. Tak tady opravdu je pěkné, to je opravdu sebechvalné, protože to krásně ukazuje ten vývoj, jak jsme ze začátku nesvěle chodili nějaké transekty v Milovické oboře, pomalu se schovávali před tamními lesníky a tehdy dokonce, samozřejmě ona se stala skandálem, ale tehdy jsme je docela chválili, že to není tak hrozné, jak myslím Pálavské obory. A tady už je kolega Čížek s kolegou Šepkem, která v Národním parku ty věci experimentálně potvrzujou. Jo? A skutečně jo, něco před tehdy nemyslitelného, že si můžete v Národním parku udělat stratifikovaný design s hektarovými plochami, které si vykácíte nebo ne. Nádherné, jako jo, super. To celé samozřejmě, protože vím, že je to katedra tady botanicko-zoologická, tak to samozřejmě celé obnášelo ještě spory se spořádanými botaniky, že jo? Protože oni měli ta společenstva, tu vegetaci nějakým způsobem rozškatulkovanou a bylo nejenom v Česku, ale byl prostě velký problém lidem vysvětlit, že bezobratlí, řekněme, nemají škatulky rádi, jo? Naopak dělají všechno pro to, takže něco jako přesné předpisy pro péči o ten a ten typ společenstva je přesně to, co je špatně, protože oni potřebují dynamiku, heterogenitu, že ano. A tady konkrétně bych, jo, co tady mám, jo, vlastně to je to asi vše, to, co jsem k tomu, jo, takhle, rok 2000, M.G. Morris, to byl takový fakt, řekněme, doajen ochrany nemotýlího hmyzu na Britských ostrovech. A tady tomhletom review z roku 2000, on pláče v tom roce 2000, jak není možné prostě vysvětlit těm botanikům a správcím rezervaci, že tam mají nechávat ty pruhy a tak. Takže ty naše boje nebyly
nějaké divné. Jo? Ony se odehrávaly jenom s mírným fázovým posunem po celém světě, řekněme. A zemědělskou krajinu naprosto odbydu, protože bychom si tady mohli povídat hodinu. Známa vám zajisté hranice Moravsko-Dolnorakouska na Znojemsku, studie kolegů kolem Martina Šálka, kde je teda více ptáků, motýlů, pavouků a zajíců. Samozřejmě to víme, že jo? Ale jsou to pěkné obrázky. To. Jo, a samozřejmě v té extrémnosti, jo, že prostě hmyz se nechová divně, ale my jsme si o přírodě mysleli jaké podivné věci dlouhá, řekněme, to minulé století, jo, teď už to tak není, tak jedna z těch věcí, samozřejmě z těch objevů, taky bylo, že spousta, jak mají rádi ty sukcesní extrémy, tak samozřejmě tohle je pro spoustu druhů to správné, že jo, a takže tak. A takže my vlastně, když víme, že teda hmyz je na tom nějak, že se něco děje, jo? Jestli planetárně nebo euroamericky, to teď vynecháme. Jo? Dále víme, že už teď, je 21. století, že ekosystémy jsou dynamické, disturbance udržují diverzitu a tím pádem, jako jaksi doplňkem, víme, že homogenizace péče je zlo. Taky víme, že předprůmyslové hospodaření, zemědělské, lesnické, tu heterogenitu, diverzitu, disturbance vyrábět umělo. To jako, k tomu se pořád vztahujeme. Že jo? Taky už víme, že to umíme i dnes. Jako, já myslím, že disturbance umíme, když chceme. Jo? To problém není. Jo? Někde to jde dobře, že jo? A čím dál, tím lépe. Nejen chráněná území, ale prostě ty snahy ve městech, ve veřejné zelení. Jo? Prostě člověk jede krajinou a říká si, co před 20 lety nebylo možné, to možné je. Jinde to drhne, co si budeme povídat, ale víme, jak na to. V zásadě asi by nebyl problém pro každého z nás vyrobit nějaký farební plán a udělat z kteréhokoliv vězede prostě zoologickou zahradu. Jo? Teď jako výnosy a tak to je druhá věc, ale co s tím prostě udělat s tím řepkovým polem, to asi bychom zvládli. Je tady problém, jsou tu dva problémy, vy to čtete dřív, jo, ale já si to musím, že jo, ten první problém koncepční je, co bylo tím disturbančním činitelem v té minulosti, že jo. Já to, určitě jste to mnozí zažili taky, jak v takové té diskusi toho článku o těch plošticích, pak píšete, že možná tam byly nějaký požáry a povodně a polomy, jo, ale, a všichni jsme to psali, ale všichni jsme si stejně říkali, no jo, ale jak často je takový požár, povodeň, polom, jako v Bílých Karpatech, jo, prostě přece jenom jsme tušili, že tam něco drhne, no a pak je tu problém prakticky, že jo. Všechny ty krásné péče o rezervace tím křovinořezem, ovečkami, jakkoliv hrabičkami umíme, jo? Děláme, že jo? Ale prostě představte si, že pečujete o pálavský děvín a to je ještě málo. Jo? Představte si, že chcete udržet Doupovské hory nebo tady Líbavou nedalekou v nějakém prostě disturbovaném stavu dlouhodobě. Takže to už samozřejmě víte, kam mířím, že jo? Ale tady ve střední Evropě to vše postavila do latě. Řekně, tady ty dvě úvahy, jo, tu koncepční a tu finanční, řekněme. Verova kniha o pastevní savaně, pastevní mozaice v temperátních středoevropských lesích. Jo. Už jste o ní určitě slyšeli mockrát, ale jenom bych zdůraznil, že on ten Vera vůbec neřešil hmyz nějakej. Jo, to naopak hmyzo, spitci se v něm potkali, když to do ruky dostali, protože odpověděl na ty otázky. To je právě hezké, že jeho nejvíce zajímaly duby prostě. Proč na Ranšpurku, konkrétně ten tam má jako jeden z mnoha příkladů, Hergot, nezmlazují ty duby, když to má být ten dubový prales. Totéž Bělově, že jo, totéž Fontable a podobně. A z tohoto problému on postavil prostě celou tu krásnou konstrukci, jejímž základem je, že holocen nezačínal tak, že rostaly ledovce, vyrostl les, ale holocen začínal tak, že rostaly ledovce, ale pořád tady prostě byly koně, zubři, sobí, losy, jo, a tam musel s dovolením a velice slušně se nějak prosadit ten les, takže v podstatě to, že mnoho druhů je závislých na podmínkách nelesních nebo nějakých parkových, je jasné, jo, protože to jsou ty normální podmínky, než člověk ty velké grejzry vyhubil. Tvrdí Vera. Jo. Pro lidi kolem mě tehdy, a nejen v Česku, ale řekněme ve střední Evropě, to bylo opravdu nádherná prostě vševysvětlující teorie. Samozřejmě to bylo tím, že jsme byli nedovzdělaní, jo, protože pro paleontologii, historické ekologii, geologii, lidi, kteří měli větší rozhled než tady to počítání těch motejlů, tak těm bylo jasné, že celý Vera je jenom
nepatrným skromným škrábnutím v té době už táhle se jako zuřící debatě, že jo, debatě, ve které šlo o pozdně o pleistocení nebo holocení extinkce, neboli o tu podivnost, jak to, že nám během posledních 40 tisíc let z většiny země koule vymizela až veškerá pořádná fauna, že jo? A jak to, že tohle to nesporné vymírání přišlo zrovna na konci poslední doby ledové a ne některé předtím, a jak to, že zasáhlo velká zvířata, nikoliv malá zvířata, přitom každé slušné vymírání má začínat od těch plžů a mlžů, jo? Až potom třeba zasáhnout něco slušného. A tohle je obrázek, který vždycky říkám teď studentům, tohle si prostě úplně do hlavy natlučte, protože to je jedna z mnoha analýz toho, jak by teda vypadala zeměkoule, nebo fauna zeměkoule se všemi zvířaty a jak vypadá dnes. Jo? Je to, aby se řekla doba je před příchodem člověka na ten který kontinent. Jo? Kromě Afriky tam je samozřejmě současnost. Jo? Takže ten příchod člověka samozřejmě varíroval na různých kontinentech, ale kromě té Afriky a trošku Jižní Asie měl všude úplně stejné důsledky. A kdo ten obrázek neznáte, a myslím, že ho znáte, tak se jenom koukněte třeba na tu Jižní Ameriku, ta je naprosto šokující, že jo? Nebo Austrálii, kterou jsme prostě vyžrali naprosto, jo? Tam nezbylo prostě nic, že jo. Tady je ještě takový obrázek jednoduchý, co všechno jsme ztratili, a udělal bych rozhodně reklamu, určitě jste kolegy Jirku článek v Živě četli, ten je, řekněme, bohatší než tady tyhle z ty úvahy, protože tam třeba vnesl faktor želvy a velcí plazy, faktor, kterého si nějak nevšímali tady ti makroekologové plazy. Takže když už jsme u těch učebnicových práv, takže jo, tohle je postup člověka po zeměkouli, a opravdu tohle to je, řekněme, ze starší už práce, ale počet vyhynulých rodů velkých savců vstažený k tomu časování, kdy kam člověk přišel. A ono je skoro neuvěřitelné, že to ještě někoho zajímá. Jo? Protože zhruba tak jednou, dvakrát za půl roku dostanu publikaci od někoho, teda ne jako, že by mi to poslali autoři, ale spíš Drobovský nebo tak, a v těch se, že zase někdo teda jako přišel na to, že to člověk neudělal, ten overkill. Jo? Protože asi tušíte, že když ten Martin, tady prostě tihle autoři, když přišli s tím, Martina Klein, když přišli s tím, že jsme tu čtvrtohorní faunu vyžrali někdy před 10 000 lety, tak to narazilo samozřejmě na veliký odpor. Že? A ta hlavní námitka je, že to musela udělat změna klimatu. Jo? Vy víte, že to je nesmysl a priori, protože to byste museli mít změnu klimatu naprosto synchronní s člověkem a navíc, která vraždila před 40 000 lety v Austrálii a před 500 lety na Madagaskaru, nebo 1500 lety, nebo tak nějak. Jo? A musela by prostě přesně tohle dělat, ta změna klimatu. Ale pořád se objevují jako čím dál tím složitější modely. Většinou to je tak, že najdou nějaké archeologické site nebo paleontologické, kde zrovna nějaká změna klimatu byla, jsou tam podvýživení mamuti nebo mají divnou potravu v žaludcích, jo? Tak se píše, že to, a není tam ta šipka z toho oštěpometu, která tam jinak normálně bejvá, jo? Takže je to zase špatně, ale prostě pořád se to děje, ten spor jako běží, ale už je skutečně takový, je to takové chytání za slovo, hodně v tom je, tady je vidět, jak ty slova mají velkou sílu, jo? Ten Martin a Klein v těch 70. letech napsali, že to byl pleistocení Blitzkrieg, jo, to používali to slovo. A za tohle je pořád chytají za hlavu, protože tam žili mamuti o 2000 let, díl než se myslelo, co to je za Blitzkrieg, když tam žil jako 2000 let ten mamut s člověkem. Jo. Taková je jako úroveň té debaty, jako bídná samozřejmě. Jo. Teď samozřejmě další věc, která je pro nás důležitá, je kolik těch zvířat vlastně bylo. Těch velkých. Kolik jich na země koulí má být. Jo? A o tom ku podivu pořád se vyrábějí modely různé. Ty modely se pohybují v číslech, jako jsou teragramy nebo miliardy tun, a prostě i znalec se sekne, když to čte a pak to chce přepsat nebo přepočíst. Jo? Ale jeden z prvních, ale v zásadě, až do příchodu tohodle pána z nepřátelské země vlastně, byly ty odhady maličké. Jo? A protože se dělali víceméně na základě, máme
tolik nosorožců národních, taková je denzita nosorožců v národních parcích, takový je areál nosorožců, současný, jo, tak teda spočteme tu denzitu a jako tím, že prodloužíme ty národní parky, jo, nějakým nejmenším tvarem, vyjde nám, kolik tam mělo být těch nosorožců a tak. A ty odhady teda byly maličké s tím, že by nějaká pořádná denzita byla třeba v tundře, to nikdo ani nenapadlo, jo, do těch odhadů malovat. A tihleti vlastně severoruští vědci, ty první odhady přišly s šokující věcí, že ty denzity mohly být obrovské. V zásadě ne nějak větší než v Serengeti, ale všude jako v Serengeti, řekněme, jo, řádově. A zajímavé, jak na to ten Zimov a spol. Přišli. Oni žijou u řeky Kolymy, teda zkoumají, a ta řeka Kolyma má, možná jste viděli ten jeho film, který nedávno, loni nebo předloni, měli krásný artový film Francouzema udělaný o tady tomhle výzkumu. A v zásadě sbírají mamuti a koňské a nevím jaké kosti, které jim rozmrzající permafrost přináší do těch náplavů a pak už extrapolujou prostě tolik kostí na kilometr, tolik milionů kilometrů permafrostu, tolik řek, jo, a vycházely jim teda odhady vysoké, které se potvrzují čím dál víc. Takže, ale teď fakt nebudeme na ty teragramy si hrát, shodněme se, že ta biomasa byla velká. Tohle je současná biomasa, řekněme, velkých savců na Zemi. Jo? Když se na to podíváte, tak tvrdě vedou, že jo, lidi a ten druhý lidi, krávy, jo, ovce, to zelené jsou wildlife, jo, to zelené jsou ty zvířátka v těch rezervacích. A tohle je, jestli se nemýlím, jo, krásný příklad toho, že to udělalo změnu fakt na biomové nebo té bioenergetické jako rovině. Průměrně velký zvíře na různých kontinentech, v různých obdobích, s tím, že tohle je, jestli se, teď jako nevím, co to je, ale nejspíš, že to bude meziglaciál a vrchol glaciálu, to teď asi není podstatné, ale vidíte, že všude dochází vlastně na konci toho, jasně, late pleistocene, nejspíš, terminal pleistocene, jasně. To znamená, tohle je vlastně začátek holocénu a vidíte, že všude dochází k poklesu průměrné velikosti savce, to už jsme viděli na té mapce, že? A když teda si uvědomíme, jaké jsme tady způsobili změny, že jo? A než to tomu Kleinovi a Martinovi, jako, než to lidem došlo, to trvalo nějakých 20 let, tak se nám samozřejmě objevuje jednoduchý návrh. Pojďme to vrátit zpět. Tady se musím zase pochlubit, protože v americkém naturalistu se slovo rewilding objevilo poprvé v roce 2005, teda to slovo asi už někdo znal, ale prostě návrh nasypat do Severní Ameriky ty velká zvířata a my jsme to v denicích Bohemia navrhovali v roce 2006. V těch denicích Bohemia mimochodem byl šéfredaktorem tehdy ten Dalibor Dostal, který dneska vede Českou krajinu a sype zvířata do Milovic. Prostě, takhle prostě propojený. Jo? A o těch denicích Bohemia skoro nikdo neví, proto vám to říkám, jo? O tom naturalistu ví samozřejmě každý. Jo? No a když se vrátíme k tomu hmyzu. Jaký byl v těch sloních biotopech, jaká tam byla entomofauna, můžeme samozřejmě extrapolovat, odhadovat, ale oni jsou i empirické, i prostě normálně tvrdé, hmatatelné důkazy. Jeden z nich je tady tahle ta Sandom, se jmenuje ten člověk, tahle ta krásná studie, která pracovala s fosilními brouky z Británie, odkud jinud, a měl brouky z posledního interglaciálu, já se zase musím podívat, protože samozřejmě nepamatuju, jo, jasně, emský interglaciál, glaciál, raný holocén a pozdní holocén. Ekologické skupiny brouků, jak se to podle těch krovek dá poznat, ty druhy jsou samozřejmě pořád stejné. Hlavní poselství té studie je, že ten poslední interglaciál se podobal pozdnímu holocénu. Jo? A pozdní holocén, pozor, on jako pozdní holocén nemá třeba předvčerejšek, ale končí to nějakým tím 18. stoletím. Jo? Prostě jako raná renesance baroko, jo? U nás by se řeklo, doba Marie Terezie a tak. A to, tam má vlastně složení těch brouků, co do ekologických giltů podobné poslednímu interglaciálu. Alias, než začala průmyslová revoluce, byli v Anglii brouci, jako tam byli, když tam žili tyhle ty zvířata. Jo? To je to strašně důležité, anebo to složení jejich ekologické. Tak.
A teď samozřejmě jsme u toho Rivaldingu. Jo. Hned tady napovím ještě, že politicky jsme se v Česku nesmí říkat Rivalding, ale říká se refaunace nebo přirozená pastva. On se ten Rivalding chytí, ale prostě toho se kolegové bálí. Když ten American Naturalist vyšel 2005, tak způsobili teda veliký výsměch jako, jo, s tím článkem. Částečně proto, že oni tam navrhovali tu Ameriku opravdu zazvěřit zpátky, to znamená dovést tam slony od někud, jo, dovést tam gepardy, protože tam byl nějaký, prostě nějaká podobná šelma tam žila, a lvy samozřejmě, protože pleistocenní lev tam byl, tak za to se jim vysmáli, to byla, řekněme, příliš velká vize. Jo. Ale dneska máme rok 2025 skoro a o refaunaci nebo rewildingu se mluví všude, prostě jsou tam ty velké publikace, ale tohle je rok 16 a tady v té publikaci si ještě jako stěžovali, že všichni jenom filozofujou o tom, jo, a píšou eseje, teda perfektní to, jo, ale i review píšou o těch, jo, i review o těch esejích, ale že by někdo dělal nějaké experimenty nebo tak. A to je pár let zpátky, jo, to ještě jako byla opravdu taková fakt pionýrská doba. A tam v tom nebo v těchto těch článečcích z těch esejí, jo, se dalo krásně vypreparovat, co se těm projektům vytýkalo, co na nich jako mělo být špatně a tak. Tohle mám z jednoho staršího semináře, jenom se na to koukněte, já jsem, momentík, a možná na to i odpovídám, jo, tak já jsem to jako propagandisticky na to i odpovídal a bavilo mě samozřejmě, nebo ty modré mě zaujaly, jo, třeba, že to odčerpává ochranářské prostředky, ano, určitě. Ale taky víme, že na koníčky v Milovicích se prostě dají načerpat ochranářské prostředky snáze než na křovinořez ve větrnicích. A to není proti větrníkům, jo? Ale podstatné je, že to jsou nejspíš jiné prostředky. Jo, to, že prostě babička zasponzoruje lva v Americe, jsou jiné prostředky, než co získáte z operačního fondu životního prostředí, věřte tomu, jo? Že jo, že to je proti přírodě, no je, jako, jo, což je úplně cokoliv, co tak nějak děláme, jo. Že to způsobí utrpení živých tvorů, jistě, nějaké možná, jo, ale jako, asi si umíte srovnat prostě pratura na pastvině a pratura někde prostě v mléčné farmě, jo. A ale hlavně ta pícha, jo, to, že to má být, že refaunace je zdrojem nebo rewilding je projev naší píchy, jo. A to je právě přesně úplně naopak. Jo? To je naopak snaha něco napravit, aspoň částečně. Tak. A další rovina konfliktu byla, co je vlastně ta baseline, co by se mělo pro tu ochranu přírody brát jako cíl a co už je naopak prostě přestřelený. A tady zase je taková pěkná odpověď z jednoho z těch review, mně se líbí ten obrázek, jo? Protože v zásadě jde o to, že čím blíže budeme k lidským sídlům nebo k nějaké civilizaci, tak tam tímto samozřejmě budou spíše ty ovečky a tou baseline budou ta nedávná historie, takže netřeba se bát, že by prostě kolem Brna někdo chtěl tady sypat mastodonty, zatím ne, jo, teda mamuty, že jo, zatím ne, zatím stačí ty ovečky, že jo, někde v Moravském Krasu a ono to přijde. Tak a pak je tady samozřejmě, tohle to všechno vede k úplně uvahám, ono to totiž přepisuje ekologii, ne jak jsme ji znali, ale jak jsme si ji učili, jo, protože určitě, čím dál víc těch přepisovacích studií je, za chvíli vám jednu ukážu, jo, ale tady to není žádná studie, to jsem hledal potravní pyramidu na Google samozřejmě. A víte, že určitě víte, že existují takové ty v těch starých učebnicích ty potravní pyramidy, jak prostě někde je víc těch herbivorů a někde nejsou, jako, a někde to jde prostě strmě nahoru a někde málo nahoru. Bohužel takové studie už se dneska skoro nedají najít, když nemáte ty 50 let staré učebnice doma, ale stejně člověka vždycky, jako, co si budeme povídat, vždycky nám to vadilo, že ty herbivory a karnivory, že kreslí to Serengeti a nenakreslí tam prostě ty beskydy třeba, protože tam by to prostě vypadalo blbě, tam by byla ta veverka, že jo. A úplně jinak ty procenta a tak. A
já jsem dokonce, a nebyl jsem zdaleka jediný, jo? Tohle parafrazovalo debatu, že celý ten pojem ekosystém je možná špatně, protože žádné ty převodní páky a šetření energie a maximální diverzity a tak tam jako nikde nejsou. Že? To byla velká debata v 90. letech, discordant harmonies a tak. Ale oni tam jsou, jo? Jenom my jsme zkoumali všichni úplně špatné ekosystémy. A sice ekosystémy nekompletní, je, tam jsem udělal překlep, jo? Nekompletní to je pojem, který jsem poprvé slyšel od inženýra Škorpíka z Národního parku Podyjí. Ten to řekl jenom tak jako mezi řečí, když jsme tuhle debatu vedli. A myslím, že to je pojem, který bychom měli všichni společně nějak používat, aby jsme Škorpíka učinili slavným. Jo? Tady máme prostě jednu z mnoha, jsem říkal, že teď už se kolem toho motají i ti vědci s těmi grafy, kolem těch pyramid, znovu. Jo. Poměrně nová věc, myslím, že 2021, vztah biomasy velkých herbivorů a primární produkce. Jo. Ta kýblová ekologie nás učila, že by měla stoupat. Že jo. A ono, všichni víme, že to tak nevždy bylo. A tady má prostě obrázek, že to tak ku podivu skoro vždycky je. Není tomu tak, ale v Jižní Americe a v Evropě, a to jsou ty kontinenty, kde už prostě vůbec žádné ty velké herbivory nemáme. Jo? A takže Evropa a Jižní Amerika se tady projevuje jako velmi deviantní, nevím, jo, Austrálii tam radši ani nemá, jo? Ta by byla někde u nuly. A tohle se všechno děje, tohle všechno je teď akceptováno, řekněme, ale samozřejmě vyhráno zdaleka není. Že? A co si budem povídat, čím více se blížíme k vítězství, tím, to samozřejmě říkal jeden zločinec, ale něco na tom měl, že odpůrci bojují čím dál víc, takže dneska, před pár dny jsem viděl takovouhle prostě fajn věc, že aktivita feralních, to zná z divočelých koní, globálně ubližuje ekosystémům. Jo? A víte, co tam ten pán, to je metaanalýzu, měl takovou poctivou, a mu tam třeba teda vyšlo, ale nesignifikantně, pozor, že ta aktivita, signifikantně jsem jenom červený, že ta aktivita těch ferálních koní ubližuje biomase třeba, jo? Rozumíte? Nebo takovým věcem, jo? To znamená, že špatně položenou otázkou samozřejmě musí dostat špatně položenou odpověď, jo? Ale tohleto pořád ještě vzniká a ten člověk není žádné odřezávatko, to je nějaký prostě australský vysoký ekolog a hold nemá rád ty koně a velbloudy, co jim tam běhají po té Austrálii, ono se dá pochopit svým způsobem, jo? Ale jsou horší věci, že jo? Máme tady klimatickou krizi, klima se nám nesporně mění, ale máme návrhy, jak ji řešit, například tím, že přestaneme teda chovat domácí zvířata. Jo? Teď jistě můžeme jít do detailů, že prostě ten velkochov nebo ta intenzivní pastvina není to ono, co bychom chtěli mít v tom rewildingovém jako paradigmatu. To určitě není, to na tom se shodneme. Ale uvědomme si tady rovnou a na ferovku dvě věci. Za prvé, pokud by se stalo podle těchto borců a ty zvířata, ty stáda bychom vybili, jo, tak bychom pak už neměli ani ty ferální koně, ani ty krávy, ze kterých můžeme rekonstruovat pratury. Prostě bychom neměli nic. Jo. A já vím, někde bychom je měli, ale víte, jakože to tak je. A další věc, naprosto prostě scestné představy, jo, že zvířata vyrábějí metan, jo, a že se jich musíme prostě různě zbavovat. A nehledě na to, že úplně nejscestnější klimatickou představou je samozřejmě pokračování v homogenizaci krajiny. Protože z té hmyzí části jsem se snažil vám ukázat, že to je právě to, co nesmíme. A fajn je, že ta nebezpečí si neuvědomujeme jenom my. 2022 Current Biology, velká zvířata k mitigaci a adaptaci na klimatickou změnu. Jako každý takový velkolepý článek, to samozřejmě začíná takovými těmi fakt otřesnými malůvkami, že jo, které, mám to tady jako, abyste si vzpomněli na ty otřesné malůvky a že stále kvokají, stále se někde objevujou, ale je to review a pak tam následuje opravdu už jako poměrně solidní, to už není tak moc malůvka, kdy velká zvířata škodí a kdy neškodí, a když se podíváte na tomu klimatu, jo, jako, a když se podíváte na lesy mírného pásu, tak tady nám zvětšují albedo, to znamená odrazivost, ale já narušují tu jednolitou černou plochu, že jo, pozitivně, a tady máme trávníky, temperátní grasslandy,
A tady to máme ještě důležitější, že prostě pastva snižuje emise skleníkových plynů do luftu, protože prostě ten uhlík je pak usazován do půdy, že jo, místo aby se při hoření nebo hnití trávy samozřejmě vypařoval ven, a to jsou v zásadě důležité věci. Z tého článku, on se mi líbil, jo, a hlavně jsem ho četl včera, je tam taková pěkná didaktická malůvka, jak by se to dalo, která by se dala ukázat, jo, jak, která třeba přiznává, že v nějakém horském temperátním lese těch zvířat asi moc nikdy nebylo a moc velký impact neměli, ale na, řekněme, v poříční rovině už to vypadalo jinak. A teď teda, říkal jsem, 2005 se začalo mluvit o refaunaci a takový vždycky první příklad, který se z Evropy uvádí, je tady ten Oostvaarden Plassen. Pro nás je důležitý zejména proto, že v zásadě šéfem toho projektu byl ten, nebo duchem, jo, já nevím, jak to měli manažersky, byl ten Franz Vera, ten, co psal v roce 2000 o té pastevní savaně. A byli jste tam někdy? Byli jste někdo v Oostvaarden Plassen? Takže byli. A nebudu vyvolávat, abych se zeptal, jak se vám tam líbilo. Takhle, spoustě lidí se tam líbilo, no, záleží hrozně moc, kdy tam člověk byl a co tam viděl. Ten Oostvaarden Plassen, tam se stala, moment, tak to. Super na tom je, že se ukázalo, že v podstatě na předměstí milionových měst se může tady v naší bohaté Evropě ohradit kus teda nevyužitého poldru a tam se nepodařilo ho dobře odvodnit. Jo, tam se měla získat půda, ale něco se tam technicky stalo a pak byla situace, že spravit to by bylo dražší, než to jako oplotit a nasypat tam ty dobytky, tak se tam nasypali ti dobytci a současně to prosím vás pěkně byla už lokalita ptactva. To ptactvo si to hned našlo a čím víc ta aktivita dobytku tam způsobila, že to byla ještě oblíbenější aktivita ptactva, takže tam třeba zimovala prakticky celá severská populace Bernešky, bělokrké, jo, nebo je to bělokrká? Bělolíci, děkuju. Prostě těch Bernešek a prostě nádherné věci tam děli. Návštěvník tam mohl vidět takovéhle prostě věci, co udělá pastva zvířat s mokřadem a pro nás, že jo, kolegovi se tam nelíbilo, mě se tam líbí, že přesně tady mezi tím rákosím a tou suchou zemí je biotop takových zvířat, jako je čírka obecná, čírka modrá, ty tam hnízdí, jo, vážek obojživelníků, prostě to, co z našich rybníků z neznámých důvodů zmizelo, že jo, což je se u rybníka dřív plavili koně, se zapomnělo, ale samozřejmě tohle už tak úplně pěkné není, ne, že by to tam člověk úplně viděl, ale dneska se mluví o katastrofě Oostvaarden Plassen, skandálu Oostvaarden Plassen, nebo tak, že jo, oni to pojali tak trošku moc fundamentalisticky, kluci, že ty koně nebudou, a krávy a tak, nebudou střílet ani nějak jinak regulovat. A opravdu zajímavé bylo, že Vera, který vlastně před 20 lety napsal krásnou knihu o tom, že nějaká stabilita tady se nám nikdy neustájí v těch lesích, jo? Že ty disturbance jsou v nich důležité, tak ta sama parta, netvrdím, že zrovna on, ale nebyli schopni prostě vysvětlit holandské veřejnosti, že nastává chvíle v izolovaném území, jo, a tak dál, že nastává chvíle, kdy nezbývá, než použít těžký gulomet, jo, a nepoužili těžký gulomet a způsobovalo to opravdu velký škandál, muselo se teď, tak před 2 lety, jo, tady to mám, tady jsou vlastně recentní poměrně publikace týkající se toho fiaska, jo, nevidím tady datum, jo, 2019, prostě všechno je to ještě v době, když někoho nějací mrtví koníčci zajímali, ale je to jako, tohle se tam prostě stalo. Jo. Dobře, nepovedlo se úplně, přestože to byl velkolepý a skvělý pokus, a pozor, neodsuzujme to, jo, třeba ty husy, které tam zimujou a ti bahňáci a tak, ti se tam mají skvěle a kdyby byla bývala ta veřejnost včas informována, že stavy zvířat se musí prostě nějak regulovat, jakkoliv, tak by se to fiasko, tak by k tomu fiasku třeba nedošlo. Jo? Ale podstatné je, že Oostvaarden Plassen může být úled ještě před tím fiaskem, jo? Moc zvířat a tak, ale v malém, nebo bez zbytečných řečí, máme takových
refaunovaných území i v Evropě spoustu. Jo? Ferální koně běhají různě po horách, že jo? Buvolí běhají v Hortobádi a kolem přehradních nádrží v Řecku. Jo? A tohle to je vlastně všechno původní fauna nějakým způsobem. Jo? Ta zvířata, která známe z Milovic, případně Ozvarden placem, jsou, řekněme, s menším show a regulovaně, ale paseny v kdejaké pastevní nebo luční nelesní rezervaci v západní Evropě. Prostě je toho spousta. Plus se pořád dějí nějaké reintrodukce, nejenom v Evropě, že jo, jako tady ten rys, ale všude možně po světě. A plus se vlastně vždycky děli, že jo. To je ještě třeba si uvědomit, že tady máme ruského cara, jo, v Bělověži dokonce s jelenem, nikoliv zubry chránil, tak si musel zastřelit jelena, jo. Ale že tohle to všechno se dělo a jenom to nebylo s cílem obnovit nějak funkce ekosystému. Cíle byly různé, že jo? Nejspíš to paroží, ale nějakým způsobem jsme ty velká zvířata vždycky spravovali. To je zase z učebnice, jo? Takže jenom omlouvám se těm, co to znají, ale v zásadě obyčejná reintrodukce se podle těch lidí chytrých liší od rewildingu tím, že my máme biotop a chybí nám tam to zvíře, tak ho tam nasypem. Jo? Když to rewilding, tam ten biotop, jo, biotop je v pořádku a chybí tam to zvíře, tak ho tam přidáme. Jo? Když to u refaunace či rewildingu nepředpokládáme, že biotop je v pořádku. Může být, nemusí, vlastně nevíme. Jo? My tam to zvíře nasypeme a budeme se dívat, my potom zvířeti chceme práci, jo? Aby tam prostě vrátilo funkce ekosystémové, zvětšovalo diverzitu a podobně. Plus, rewildingy jsou dva, jo? Přes herbivora a přes predátora. Ten přes predátora byl známější, zejména teda v severoamerickém prostředí. Tohle je letáček pro lidi jako příklad, a samozřejmě o tom je tuna vědy, ale ten rewilding přes predátora je, že nasypali vlky zpátky do amerických národních parků a vlci naučili tamní herbivory znovu po 100 letech nebo tak nějak se slušně chovat. Alias ten příklad tady šlo o to, že v tom Yellowstoneu jim wapitiové a bizoni dělali v podstatě to, co dělá doma, to, co dělala ta zvířata v tom Ozvarden placen. Jo? To znamená tvrdý tlak na třeba poříční nivy, na místa, kde nikdo je tam neproháněl, nikdo je neplašil, odmítali chodit do kopce, jo? A tak. A tím pádem ten tlak byl prostě bodový a neúplně pěkný. Jo? Tak. A než se dostaneme k tomu, co na tom děláme jako s přáteli, tak bych ještě udělal takovou jako cestu kolem světa. Jak jsem říkal, že rewilding je všude. A samozřejmě pár drbů z velkých či malých rewildingových počinů. Jo. Rozhodně se tady vrátím k tomu Zimovovi, což je ten člověk, o kterém jsem říkal, udělal pěkný artový film, strašně zajímavý člověk, protože ten si vymyslel, že bude dělat rewilding v daleké Arktidě na Kolymě. On to byl bývalý, ředitel arktické stanice Akademie věd SSR, který, on to říká v tom filmu i jinde, který, když prostě po rozpadu SSR všichni odešli z té stanice, tak on tam jako zůstal v tom Jakutsku. Ale měl tam, říká, spoustu konzerv, zásob, tak tam jako dělal ten výzkum a postupně se chytil. On se zabýval hlavně, on je geochemik, jak se tomu říká, takovými těmi táními permafrostu a uvolňováními metanu a prostě těmi klimatickými věcmi. Ale pěkné na tom je, že on to dělal prostě v 80. 90. letech. Jo? Pak ty data se začaly strašně chtít, že? Jak se začala ta planeta oteplovat. A jeho hlavní teze teda je, já se ho tady mám povychaného, ale jeho hlavní teze je, že tundra je degradované stanoviště, vzniklé, a tajga v podstatě taky, vzniklé tím, že ustal pastevní tlak velkých zvířat. Že zima jako taková, nebo ta polární noc a tak, v zásadě tolik nevadí těm zvířatům. Nakonec, kdo někdy viděl ledního medvěda nebo pižmoně v zimní srsti, tak proč by měla vadit. A že naopak ta činnost těch zvířat v tom chladu, žaludky těch zvířat, zrychluje koloběh živin. A to obrovsky, jo? Protože kdo někdy zase viděl výkal v minus 20, tak jasné, že tam nějak koloběh se moc nekoná. Jo? A nebo mrtvou suchou trávu, nebo tak. A dále tam říká, že, a to už jako se souvisí s tím globálním oteplením, ale dále říká, že prostě v současné době, jak na tom, co byl dříve Grassland, každou zimu promrzající, tam totiž nezapomeňte, nepadá moc sněhu.
jo, na rozdíl od našich těch. A ty trávníky, které ty stepy, které tam měly být, nebo stepotundry, měly každou zimu promrznout. Ale když tam přestala pastva, nebo přestalo narušování zvířaty, tak tam vyrostla, sami to znáte, že jo, půlmetrová, metrová vrstva mechu, rašeliníku, humolitu, ty brání tomu promrzání a tím vlastně zimnímu promrzání permafrostu zhora. A tím vlastně nám nepromrzá tolik, jako by mohl, oteplení, neoteplení, a tím pádem vlastně rozmrzá rychleji, než by normálně rozmrzal. A on samozřejmě má na to i plán, že jo, ten plán v zásadě je nasypat velkodobytky úplně ke všem konečným železnic a ke všem letištím, které v Arktidě jsou, jo. A to ve velkém, prostě taková jako věc, že projekt Manhattan by proti tomu byla úplná limonádka. Samozřejmě mu nikdo nenaslouchá a naslouchat ani nebude. Tak, tatáž země, ten tyž, řekněme, výzkumný tým, snaha obnovit stepní stanoviště, tentokrát samozřejmě mnohem jižněji, nebo prostě temperátní Grasslandy. A ta druhá země, že jo, takže jiný výzkumný tým, známý zapovědník nebo rezervace Národní park Askania Nova, který byl založen úplně jindy, jo, někdy na konci 19. století. A složení fauny je tam, asi jste tam byli, já jsem nebyl, jo? Ale složení fauny je tam porůzné, ale v zásadě přeznamenali hrozně moc konceptů, která dneska se v tom rewildingovém světě jako, které rezonují, jo? Třeba náhradní druhy, protože čím budeme rewildovat Jižní Ameriku nebo Austrálii. Takže tady už vlastně kluci zkoušeli už před 120 lety, co by se tam jako, jak by takové věci mohly probíhat. Afrika. Tak to. Příkladů by bylo by strašně moc, tohle jsem tady dal tak nějak sebechválně, ale jde o to, že hora Kamerun a na hoře Kamerun jsou tři endemické poddruhy denních motýlů. Jinak tam jako žádní jiní druzy ani poddruzy denních motýlů nejsou. Ale zrovna tihle tři poddruzy jako na potvoru nežijou v deštných lesích, ale žijou buď v téhleté jako zemědělské krajině, anebo na lávových polích a na takových místech. Jo? To znamená, deštný les tam ty poddruhy nemá. A Robert Topek tohle pak rozvíjel dál tu úvahu a tam se mu podařilo, to je nová věc, tam se mu s kolegy podařilo najít místa, kde díky lávovým polím chodí, respektive nechodí pralesní sloni, slon pralesní. Tam žije, na tom kopci, a jsou tam prostě místa, kam kvůli těm tufovým nebo jakým prostě šutrům nechodí. A opravdu na těch místech to jsou ty, mám pocit, to jsou ty žluté, jo. Prostě v některých skupinách motýlu a můr a v některých obdobích byly ty slonama disturbované místa bohatší než jiné, jo. Ne jako nějak automaticky. Americké prérie, tam všichni víme, že se nám vrací, že jo, bizoni, vrací se nám tam, máme tam, že jo, vidloroch byl zachráněn a tak, ale co se málo, co jsme si donedávna nepřipouštěli, nebo ta veřejnost, že ten rewilding tam probíhal i nezávisle na národních parcích, jo, už tím, že jsou tam mustangové, což je původní severoamerický druh, tam prostě Equus caballus žil, než ho paleoindiáni vyhubili, aby ho tam Španělé zase vrátili, že jo. A takže vlastně na severoamerických Grasslandech se ty věci dějí, částečně zásluhou ochrany přírody, částečně zásluhou možná farmářů, částečně omylem, jo, ale dějí. A ku podivu teprve teď, jo, se začíná zkoumat, co třeba ti zlí koně, kteří se berou za invazní druhy, dělají nebo nedělají s vegetací, s hmyzem a tak. Jo, byli dosud bráni, je invazní, nemá tu bejt, zachraňují ho jenom nějaké hysterky, co mají rady koně, jo, a opravdu první nějaké vegetační studie a tak se objevují až teď. Možná tohle je taková věc, kterou jsem člověk fakt našel, když jsem se tím začal zabývat. Víte, že v Kanadě měli dočasné národní parky? To nevíte. Ne, to byla, my si asi špatně dovedeme představit, jaký byl ten tlak na to zornění toho divokého západu, řekněme na tom přelomu 19. a 20. století, ale, nebo s civilizováním, musel být obrovský, protože oni tam přece třeba vapity, jo, jelen vapity,
byl ohroženým druhem. Zřizovali pro něho prostě národní parky. Na těch obrovských plochách prostě toho amerického západu dokázali vystřílet jelena, jo? Což je, si to jenom představte u nás. My jsme to dokázali taky, jo? Ale že to bylo velice rychle. A v té Kanadě, což bylo prostě zajímavé, tam zřídili dočasné národní parky s tím, že až těch vidlorohů a bizonů bude zase dost, tak ty parky zruší. A tak se i stalo, jo? Že to prostě nebylo jenom, že ještě to nebyla taková, takhle, neměli proto jiný název, jo? Bylo, národní park byla větší rezervace, nebylo to tak, nebrali to tak fetišisticky, jako že to je to národní bohatství, nebo tak nějak. Příklad jednoho, který teda není dočasný, ale byl zřízen právě kvůli vapitim, jo? Což dneska je všude kolem hojný druh, že? Ale tehdy nebyl prostě. Tak tady to je taky odtamtud. Tady si jenom kladu takovou otázku, jak by dopadla místa typu Askanienovi bez herbivorů, že jo? Které tam jsou, my jsme už zvyklí, že tam jsou, ale že jo, Grasslands of the World pokládají za grasslandy a samozřejmě záleží, jak to ti autoři postaví. To je knížka zase jaký 20 let stará, ale že jo, tyhle ty husté lesy Miombo na východě Afriky nebo tyhle ty kaktuso-sukulentové lesy v Brazílii jsou vlastně v některých klasifikacích grasslandy nebo savany. A my víme, že mohou být, jo, ale sami od sebe ne. Nikdy nebudou bez kombinace velkých spasačů a ohně. Tak. A když jedeme teda kolem toho světa, tak zábavná, smutná je ta Jižní Amerika. Jo? Protože tam máme vlastně nejvybitější faunu úplně. Jo? A současně ale pak tam máme země, které se chovají úplně stejně jako Evropa, jako legislativně a podobně, takže přivez tam nějaké cizí zvíře nejde, to je případ třeba Chile. A pak tam ale máme, leckde máme vlastně analogické druhy, leckde k tomu rewildingu došlo. Jo? Ale došlo k němu samozřejmě skrze ferální zvířata, skrze prasata, skrze utečené krávy, skrze utečené koně. Tady mi to nějak nejde, co se stalo. Aha, pardon. A co mě na té Jižní Americe, ale nejen Jižní Americe, zaujalo, a tohle, toho, tím by se měl někdo fakt zabývat, řekněme, systematičtěji, existuje spousta takových jako studií o tom, jak je deštný les lepší, že je třeba chránit deštný les, že jo? Studie o tom, že je třeba chránit deštný les, se dělá tak, že semplujete v deštném lese motýly nebo brouky a semplujete je někde vedle, v kulturní krajině. Že jo? A chcete zjistit, že v tom lese jsou a v té kulturní krajině nejsou. A ono skoro invariantně vychází z těch věcí to, že jsou samozřejmě i v té kulturní krajině, jo? Což nás nemusí překvapovat. Ale by nás mělo překvapovat, že v té kulturní krajině jsou jiní než v tom deštném lese. Není to subset prostě těch, co přežili jako tu skulturizaci té krajiny a nedá se říct, že by byli jako hodnotnější, že by měli větší areály, menší areály. Prostě kulturní krajina tady někde na Yucatánu, nebo hned vedle, prostě v jižním Mexiku, kulturní krajina, vidíte tu strukturu, jo? To by klidně mohly být nějaké Bílé Karpaty nebo tak, to se asi zhodneme. A má prostě, já jsem si to nazvětšoval, jo, schválně, ne, že by to bylo v tom článku, ale koordináta tam byla, takže to tady měli ten rainforest, jo, a tady předpokládám měli ten kulturní landscape, jo. A podstatné prostě je, že i tam není ten deštný les tou jedinou správnou vegetací pro tu správnou faunu, jo. A zase, když se nad tím, my to víme, ta Mezoamerika byla samozřejmě skulturněná cirka stejně dlouho jako Blízký východ, do nějakých tisíc let sem, tisíc let tam, jo. A to znamená, to není něco nového, co by tam přivedli až prostě kortezoví hrdlořezové, jo, že by vykáceli prales a skulturnili ho. A co tam bylo předtím? Myšleno před těmi lidmi, kterým ublížili ti kortezoví hrdlořezové, to samozřejmě víme dneska už taky. Jo, tam byla ta megafauna, takže tam vlastně ta fáze toho hustého tropického lesa je stejný mýtus jako tady v zásadě. Jo? Tak, jenom jako tady toho temperátního. A teď takových prací je fakt hodně. Jo? Prostě brazilské Cerrado, mám pocit, že ne, to je atlantský les, jo? Vlevo fragmentovaná krajina, vpravo nefragmentovaná, prostě klastrová analýza motýlu. Jo? Já myslím, že jsem ho proškrtal, ale vosy v tom Cerrado právě, to znám v té suché Amazonii. No takže
i tam to bude třeba, ne kvůli jaksi tomu, abychom tam, aby v Jižní Americe běhali ferální krávy, ale protože některá část tamní fauny to prostě potřebuje. A pak je teda fakt takové skoro smutné, jak čtete, že nějaký ten rewilding fakt udělali. Oni se k tomu dneska hodně hlásí. Já bych řekl, nejvíce advokátů pro rewilding je v Jižní Americe a v Austrálii, jo, protože ty zvířata fakt nějaké tam chtějí mít a nemají. Že jo. A jenže pro ně je, oni se pak radují, že někde reintrodukovali vřešťany a aguty, jo, prostě ty malá morčátka, kvůli disperzi semen a těmhle těm věcem, protože tam jsou hold oblasti, kde už je sežráno úplně všechno, nejen megafauna. Jo. A samozřejmě ne všude, jo, někde jsou velkolepější a halejou si i s tapírem a podobně. Ale hlavně se samozřejmě vede ta debata o těch, řekněme, náhradních druzích. A ta debata je někdy velkolepá. V Cerradu prostě dělají Brazilci stanici pro osvobozené nebo bývalé vysloužilé cirkusové slony. Budou mít dokonce oba dva druhy, africké a indické. Zatím mají tři, mám pocit, jo? Ale jedou to opravdu velkolepě a rovnou je tam rovnou to mají jako se samplingem vegetace, co tam ti sloni budou dělat, protože sloni tam byli původní. Jo? Teď díky vysloužilým cirkusovým slonům se tam chystá toto, ale samozřejmě mají i zábavnější akce, jako Escobarovy hrochy jste jistě zaregistrovali. A o těch se taky vedla debata, jestli je brát jako rewilding nebo jako invazní druh, vyhrál to zatím invazní druh, takže, jak jsem říkal, vyhráno není. K Austrálii fakt jenom tolik, že dnes tam, když se řekne rewilding, tak se tím spíše myslí vyloučení predátorů, odplocení dingů, jo, a podobně. A jo, ale ostrovy, ty stojí za to, že jo. Ostrovech je dobré zmínit, že, což asi taky víte, že prakticky na světě neexistoval větší oceánský ostrov, který by neměl své velké želvy. Včetně Malty, jo? Včetně prostě ostrovů ve Středozemním moři, včetně ostrovů, kde bychom to do nich vůbec neřekli. To, že přežili želvy na Seychelách a Galapágách, je naprostá samozřejmě náhoda. A teď se dějou už jako praktické akce třeba s rewildingem Mauricia pomocí želv, mám pocit, ze Seychel. A teď už, jo, a v Jižní Asii, tam se mluví o vymírací loterii a plány na rewilding jsou velké, ale zároveň se ještě nic neděje. Nicméně, jo, to je dobré zmínit, že zase nic se neděje, ale to proto, že ono už se to tam dělo zase kontinuálně 4000 let skrze ty obory. Jo. To, čemu dneska říkáme indické národní parky, tak to jsou vesměs bývalé chrámové okrsky, posvátné lesy, lovecké obory. Jo. A se vším všudy, a tak, jak se tam dneska manipulují ta zvířata, že se prostě různě převážejí gauři a nosorožci z parku do parku, což je dobře, jo, jako, tak to se tam podle všeho dělo vždycky. Jo. Je to prastará civilizace, prostě 4000 let stará, kde aspoň v těch osídlených částech, jo, samozřejmě tam ještě za Kiplinga byly i oblasti opravdové divočiny, jo, ale prostě je to manažovaná krajina, kde se tyhle věci dějou a samozřejmě se to ve velkém děje v Jižní Africe. Jo, to je třeba si prostě uvědomit. Ta Jižní Afrika je pro nás vlastně možná více poučná, než si myslíme, protože máme tvrdou zemědělskou evropskou krajinu a v ní soukromé nebo nějaké nesoukromé rezervace s celým setem fauny, včetně vrcholového predátora, jo, v těch malých loveckých rezervacích. To, že to znamená, že ten vrcholový predátor musí různě vozit, jo, jako by byl někde v zoo, to nás v podstatě urážet jako nemusí, jo, když si uvědomíme, že my tady Krugera nikdy mít nebudeme, ale máme tady Milovice, jo, a máme tady prostě tyhle ty lokality, takže ty možnosti prostě, když se budeme poučením pro nás, nebo vzorem pro nás nemůže být Severní Amerika nebo Sibiř, jo, ale ta Jižní Afrika paradoxně může. A teď se teda podívá, udělal jsem cestu kolem světa, jak je to teda u nás. Zase nebudu říkat nic, co bych vymyslel, spíš takové, jako co jsem vyčet a co se mi líbilo. Jo. Tady jsou slova, které všichni víme ty věci, ale neumíme ty slova vymyslel prostě někdo jiný. Třeba, že evropská krajina je statická, teda evropská ochrana přírody. Jo, prostě my máme představu, že chceme takové společenstvo, tohle tam má být, že jo, to máme v těch plánech péče a tak. Když to refaunace je z principu dynamicky, jo, tedy dynamická. Nemusí být, ale prostě nejspíš jo. Dále
že ochrana přírody evropská vznikla vlastně v reakci na environmentalismus, že poměrně málo vlivných ochranářských uskupení tu ochranu přírody postavilo. Pozor, tam počítejme i ty šlechtice v tom 19. století, jo? Ale je to prostě od pár lidí, kteří měli slovo, že? Těch autorit. A tím vzorem pořád ještě je preindustriální krajina. To zná ta, jo, ten Bukvoj, ti Schwarzenbergové, ta Marie Terezie, ty ovečky prostě na té stráni, že jo. A tohle jsou prostě typické prostě evropská slova, že jo, v ochraně přírody. Dále pohybujeme se asi v nejbyrokratičtějším kusu světa, že jo. Veterinární zákony, lovecké tradice a podobně. No a to všechno je jako, připustíme si, dlouhodobě technicky a finančně neudržitelné. Pak tady máme úplná zla, jo, to je od Thomase Merkse. On v téhleté eseji, řekněme, ukazoval, určitě nebude jediný, že agroenvironmentální dotace zvyšily cenu nebýt agroenvironmentálních dotací a jiných zemědělských dotací, tak je nejspíš všude spousta volné půdy, na které nikdo hospodařit nechce. Jo? Jako to bylo v 90. letech. A tak už tomu není, protože i ta sebehorší půda vás může dotačně živit, že jo? A právě z těchto úvah, jo? Tady ten Jepsen, ale i ten Merx paradoxně říkají, že rewilding bude snazší někde v příměstských nebo postindustriálních terénech než jinde. A že nemá cenu se ani snažit tu establishovanou ochranu přírody třeba přesvědčit, aby nasypala nějaká slušná zvířata, třeba dotater, jo? Protože to nepůjde, jo? To je teda pohled lidí ze západní Evropy, ale proč to dělat, když je všude spousta brownfieldů a spousta prostě příměstských parků a tak, a tam to všechno může jako vzor, než se přesvědčí ten zbytek, tak to tam může fungovat. A ku podivu, já si myslím, že ani Dalibor Dostal, ani kolega Jirku tyhle věci nečetli, protože na to nebyli čas, ale v zásadě se jim stalo přesně tohle. Jo? Ty naše refaunované plochy jsou bývalý vojenčák, pražská pastvina přímo v podstatě na území hlavního města, jo? A spíše než aby to byly třeba ta zavedená chráněná území. Čímž jsem jako předeslal, že tady máme Milovice, že jo, jako první český počin a zase trošku tu slávu. My jsme tady měli obory třeba. Mám tradice, obor tady je, že jo, a obory jsou v zásadě refaunační experimenty středověku a raného novověku. Jo? Míněny dobře, míněny špatně, zachovali nám spoustu fenoménů, které bezesporu jako by bez nich nebyly, ať už to jsou ty, že jo, veterán trees a podobně. A oni nám zachovali i spoustu opravdových zvířat. Jo? To jsem už zmínil, vracím se k tomu, nejenom typu jelen nebo divočák, ale i typu zubr, kozorožec alpský, to všechno bylo zachráněno díky lovu. Jo? A problém našich obor, proč se o nich nemůže mluvit jako v souvislosti s rewildingem, je, že, a to bude hodně středoevropská, neli česká specialita, snaha o kvadraturu kruhu, jo? Pěstovat tam dřevo a zvěř současně. To nedělali ti majitele těch obor v 19. století. To je až postsocialistická novinka, která v zásadě likviduje tu možnost. Jo? Jedno nebo druhé lze mít, nelze mít do boje. Jo? Pak jsou takové tohle jenom zmíním, že jsou takové ty velké aktivity nadnárodní, Rewilding Europe, tady jenom pár příkladů jejich aktivit, mohl bych jich mít hodně. Jo? A teď teda ta česká krajina a co s tím děláme my v Budějovicích. Podívejte, co pokládám za geniální, opravdu geniální nápad kolegy Jirku a kolegy Dostala je, že nebudou lidem vnucovat rewilding, to by v Česku se nelíbilo, ale budou říkat, že to je alternativní management. Jo? Ten se nacpe, kam to půjde, ukáže se, že to funguje a tak. Jo? Tady jedničku, to je moje osobní hodnocení tady tohle úkroku stranou. A teď vlastně, teď mělo být nasledovat to velké. Ono to nasledovat bude, že jo? Ale spíše ze zoufalství pozdní noci jsem použil v zásadě už hotovou přednášku pro agenturu ochrany přírody. Není to úplně stejné, jo? Kde na té přednášce byl, tak budu prezentovat naše výsledky, které souvisí tady s těmahle věcma. Když to
O čem jsem nemluvil je, že ty, ale vlastně jsem to zmínil, že všechny ty refaunační pokusy se tak různě probíhají po světě, ale nějakých syntetických dat, nějaké, že by tam někdo dělal vědu, toho je fakt maličko, maličko, maličko. Vyjmenoval bych vám ty věci víceméně z hlavy. V review v roce 2018 bylo review dopady rewildingu na bezobratlé a měl tam 8 studií, jo, ze západní Evropy hlavně, ale byly to takové studie jako brouci Národního parku New Forest. Jo, to znamená jako opravdu lepší faunistiky, jo, kde rozlišil paseno, nepaseno, na pasenem jsou nebo nejsou. Jo. Tohle to byla situace v roce 98. A my jsme samozřejmě s různými kolegy se od samého začátku, tohle asi vynechám, od samého začátku snažili sledovat nejprve motýly v Milovicích, pak i další skupiny v Milovicích a konečně všechny možné skupiny všude možně. Co je důležité, a myslím, že to z toho dosávadního výkladu taky vyplynulo, ale zdůrazním ještě jednou. Drtivá většina taxonů přinejmenším bezobratlých, které tady kolem sebe máme, nebo hmyzu, abych, že fakt nevím, jak to mají raci, ale hmyzu, je mnohem starších než pleistocén. Dneska už máme perfektně datované prostě filogeneze a za těch posledních milion let v pleistocénu se třeba u denních motýlů, pokud něco stalo, tak nějaká introgrese mezi žluťásky rodu Kolias. Jo? Ty věci jsou, Kolias asi znáte, ty věci jsou mnohem starší a většina těch speciací, když se tady podíváte, tohle teda, tohle jsou všechny babočky, ale takových datovaných kladogramů je dneska spousta pro nejrůznější skupiny. Tak tady ta speciační prostě to šílenství, to jsme v neogénu. Jo? To znamená, mladší třetí hory, to znamená doba, když tady prostě, když všude po planetě žili velké savčí obludy. Kromě Nového Zélandu tam byly velcí ptačí obludy. Že jo? A tohle je hlavně práce ani ne tak moje, ale kolegyně Sucháčkové a samozřejmě mnoha dalších, protože dneska už umíme nejenom datovat filogenezi, ale samozřejmě umíme i datovat, řekněme, mikroevoluční věci v rámci druhu, že jo, filogeografické. A mnoha, to je vlastně věc, s kterými se Alenka a další kolem mě dneska zabývají, tohle je jeden z nejohroženějších středoevropských motýlů, okáč skalní, a ten článek, která byl o tom, že jsou na tom fakt blbě a že máme i unikátní haplotypy ve střední Evropě, ale hlavně, že různí stepní motýlové jsou svázaní s jinými klimatickými podmínkami, teď jsme je potkali na těch stepích, řekněme, pak zase půjdou jinam, ale tohle je modelování areálu, klimaticky optimální areály těch tří druhů. A když se na to podíváte, poslední interglaciál a poslední glaciální maximum, tady je ledovec, jo, a ten druh, kterého dneska máme asociovaného s nějakou ranou, pálavou a tak, podle všeho normálně v glaciálu, v těch velkých aridních, v tom velkém aridním palearktu normálně fungoval, normálně byl nejspíš hojný, což je vidět na té haplotypové síti dělající to sluníčko, jo, po celém tom prostě obrovském areálu. Takže ty druhy nejsou zjevně, podívejte se, interglaciál, glaciál, jo, ty druhy zjevně nejsou nějak limitovány klimatem nebo něčím takovým, ale opravdu naším působením v krajině a tím, že potřebují mnohem větší ty biotopy, jo, že tou kosou a křovinořezem je nemůžeme udržet dlouhodobě. No, takže Milovice. Motýly v Milovicích. První věc, když si vezmete, jak chcete zjišťovat dopady těchto věcí, jo, na něco jako hmyz, tak asi namítnete, že je to těžké. Ono to není těžké, jo, ale víte co, nějaký perfektně replikovaný experiment, určitě by vás napadlo, vyplotím si paseno, nepaseno, že, jo, že by vás to napadlo. Jeden to udělal, takový jeden Garrido ve Švédsku, ale představte si, jak si vyplocujete paseno, nepaseno v té reálné pastvině, je tam musíte donést ten plot, jo, nikdo vám nedovolí tam jezdit autem jako někde, jako, jo, a když to nebude festovní plot, jako fakt, tak vám s tím ten zubr nebo kůň prostě ho zruší, že jo, jenom protože ho to bude bavit. Krátkodobě tam jde dát falešný elektrický ohradník. Úplně falešný, jako že on si myslí, že to je on, protože je na to zvyklý. A třeba lapaž na noční hmyz vám tam den, jako jednu noc vydrží. Ale že by to tam vydrželo týden, oni se budou podívat, víte, co je to tam divný, je to v jejich teritoriu, jsou to chytrá sociální zvířata. A
nějaký velký počet replikací, taky problém, jo, protože máte na to omezený čas, jo, a tak. A hlavně to dynamické. Takže představa, udělám si tady, víte, jsou tam dva problémy. Buď vezmu strašně moc nějakých replikací, abych podchytil úplně všechno, co tam mám. Třeba 100. A je vám asi jasné, že to nikdy neuděláte, jo. Diplomant vám to vzdá po kolem 20, jo. A nebo si jich uděláte málo, jo, a to oni se vám budou měnit. No, zkrátka, my jsme na to šli úplně minimalisticky v těch Milovicích a pak i všude, že jsme si udělali hektarové kruhy předem dané v pastvině, mimo pastvinu, co nejjednodušeji, prostě ani jsme se nesnažili sami sobě namlouvat, že jsou nějaké párové nebo tak. Prostě 8 v pastvině, 8 mimo pastvinu a 5 návštěv do roka za účelem denních motýlů, jedna návštěva za 3 roky za účelem vyšších kytek, teda jedna sezona za 3 roky za účelem vyšších kytek, aby jsme měli nějaký popis těch stanovišť. Drobnější botanické věci se tam dějou taky, jo, ale prostě v úplném minimalismem jsme tam počítali ty motýly na těch hektarových plochách, ale současně jsme se snažili, jo, tady vidím, že je graf z jiného článku, tohle platí, jo, ale to není podstatné, hned vám tomu povím. Současně jsme se snažili ty věci vysvětlit nikoli jenom na, jako počtem druhů a takovýma věcma, ale přes life history traits, přes vlastnosti těch druhů. Což je pěkná věc, protože v tu chvíli vlastně, proč je to pěkné? Protože zaprvé, když pak to chcete sdělit světu, tak nezdělujete, ubyl nám modrásek makový a přidal modrásek takový, protože už třeba na vedlejším kontinentu ty modrásky nikdo nezná, ale současně můžete přes ty traity těch zvířat se dívat na vlastně, co se změnilo. A z toho můžete pak mechanisticky vyvozovat, co asi ta zvířata dělají. Tady v těch Milovicích jsme měli ještě tu obrovskou výhodu nebo zvláštní situaci, že to je bývalý vojenský prostor a že tam existovaly 3 samplingy po sobě. 3x tam někdo vyzkoumal motýly. Hned po opuštění armádou, pak v rámci větší studie srovnávací různých vojenských prostorů a teď teda systematicky každoročně s těmi zvířaty. Teď to teda přeskočím a v zásadě jo, tady vidíte, že neglect, jako to znamená, není tam bez velkých zvířat, jde vždycky proti velkým zvířatům nějak, složitě nebo méně složitě. A dále vždycky tenhle graf patří k tomu, jo, ty jsou spárované, tady tohle jsou ty osy z toho levého grafu. A tady v zásadě vidíte, že hostplant form je vlastně jako velikost aparence živné rostliny. To znamená s neglektem, jako s absencí velkých zvířat, je to trochu za roh logika, ale tak to bývá, kde nejsou velká zvířata, tam jsou motýly, jejich housenky se živí na keřích, hrubých travách, mají jednu generaci, jo, celkový ten okáč luční. Jo. Kdežto, kde jsou velká zvířata, kde jsou velcí savci, teda velcí spásači, tam jsou motýly, kteří se živí na drobných bylinách, mají často více generací do roka, za modrásek černolemy. Jo? A za disturbance, jo, drobné kytičky, často jedovaté pro ty koně a krávy, to znamená, to je jak se projeví tahleta změna v zásadě. Ale to byly Milovice, které byly, řekněme, ještě srandovní, protože je to jedna plocha. Ale jedno území, jedna biologie, teda jedna... Ale v Česku nemáme jenom Milovice, v Česku máme dneska už je jich víc, ale loni jsme měli v Česku 9 území refaunovaných velkými zvířaty. A když se na ně podíváte od mokřadu typu Kozmice, tady na Opavsku, podíjí na xerotermy, jak fík, nějaké podhůří tady na Plzeňsku a tam je samozřejmě jakékoliv srovnání ještě složitější, protože je jasné, že ty zvířata se budou chovat různě, ale my jsme zadoufali, metodika, jo, zadoufali jsme v sílu funkčních vlastností, že nám něco řeknou. Tady se podívejte, když tak, nemám tady jejich seznamy, jo, ale co ty funkční vlastnosti vlastně udělají s tím, čemu se říká někdy trade space, jo, jak vlastně rozmístí zvířata, žárlové, blanokřídlé, motýle, dvoukřídlé, podle těch hlavních gradientů, řekněme, ekologických.
tady něco k heterogenitě těch stanovišť. Další fotka k heterogenitě těch stanovišť. Jo? A tohle teda, takhle, tohle byla loni obhajená magisterka, jo? Ale to jsou přímo z té obhajoby slidy, přiznám se. Já jsem to chtěl jako udělat už vymazleně, protože se z toho chystáme udělat publikaci s přidáním ještě jednoho roku, ale to je to, co jsem si myslel, že stihnu včera mezi 11. večer a 2. ráno, ale pak jsem to nechal, jak to je, protože si myslím, že ta prezentace je docela solidní a většina jste ji ještě neviděla. Zhodny nebyly, jo, a tak, takže, no, takže, když se vezmou počty druhů, ten napříč těmi 9 územím, jo, to jsou prostě jenom, co, kolik se tam druhů zjistilo a tak, příklady, jo, motýlí, že jo, žahadlový vlanokřídlí, rovnokřídlí, tohle už je, byť tomu grafy nenapovídají, tak tohle už je sofistikovanější věc, protože jsme prostě tu lokalitu, Pody, Rokycany, kosmické louky, vzali jako náhodný faktor. Jo? Což je samozřejmě jednoduché, funguje to, odstranit to variabilitu danou tím, že se kosmice opravdu od Pody strašlivě liší. A pak ty basic jako ekologické věci. Že jo? V abundanci se, nemilím lise, jo, motýlu bylo, já se na to musím dělat takhle, jasně. Zjistili jsme větší abundance motýlů na těch refaunovaných plochách, což je těmi menšími velikostmi nejspíš. Jo? Více druhů i abundanci blanokřídlých, tam si to dovedeme představit. Žádné pěkné efekty u rovnokřídlých. A teď se dá jako zase dívat na ta společenstva, tohle teda už nejsou jenom milovice, ale fakt je 9 území. Jo? Je tam teda i více těch, je tam trochu více těch možností, jo, protože tam třeba byly kontroly, které byly paseny ovcemi v Podyjí, takže ty grafy nejsou tak hezké jako v tom, jako z těch milovic, ale velice hezké jsou, řekl bych, vztahy těch funkčních vlastností. Zkrátka dobře, s velkými zvířaty nám stoupá počet generací těch motýlů, délka doby letu, což je teda ale souvisí s počtem generací, a potravní specializace. To znamená, malý mnohogenerační modrásek nebo soumračník, jo, je prostě jde z refaunaci velkými dobytky. U blanokřídlých, nemýlím-li se, nám stoupala socialita a naopak klesala velikost těla. To znamená malý a sociální. U rovnokřídlých žádný průkazný teda vztah nebyl. Jo? Tam ku podivu, ale možná to bylo samplingem nedostatečným nebo tak. Zatím to je situace, jak to vypadá. Jo. A tohle. A teď se blížíme do finále, byť je teda byť to nejsou grafy nějak super krásné. Mnohem zajímavější než, nebo srovnatelně zajímavé jako funkční vlastnosti jako takové, ze kterých můžeme, řekněme, vyvodit, co ta zvířata s tím společenstvem dělají, jsou diverzity funkčních vlastností. Jo. Tohle je schválně tady ukázaná škareda tabulka, jenom abych vám jako ukázal, že to, co vám dál řeknu, jsou opravdový výpočty a ne nějaký hausnumera, protože tam jsou šípečky. A takže princip je zase stejný, jo, těch teda té analýzy v tom, že lokalita byl znáhodněný faktor a kde jsme pracovali po více let, tak ještě byl faktor rok brán v potaz, protože společenstva se mění z roku na rok. Že? A teď ta funkční diverzita, to jsou, kdo to neznáte, a myslím, že to už dneska všichni znáte, to je, jako znáte Simpsonovu diverzitu, prostě ekologickou, jenže to je diverzita spočítaná z traitů. Co jsou traity, to už tady snad jako, jo, to je prostě potrava, velikost těla, je to, co si vymyslíte, jo, a my jsme jich měli ke každé té skupině tak 10, nikoli v morfologické, ale opravdu jakoby funkční, popisující, co tam to zvíře dělá a jednoduchým způsobem, ordinální škálou, nebo ano, ne, nebo tak nějak, jo. A z toho samozřejmě můžete taky spočítat, jo, různé indexy, které buď berou nebo neberou v potaz abundanci, existuje vyrovnanost funkční, jo, bohatost, což je v podstatě jenom bohatost těch funkcí. RAOQ je právě obnova nějakého obdoba toho, jak Simpsonův index, který všichni znáte. No a je to z pouhých 3 let, jo, z 9 lokalit, ale když se na to z lokalit jdoucích hodně napříč, jo, od Podyjí přes Josefovské louky, západní Čechy a tak. A opravdu to ukazuje, a jednoduchý faktor, přitom jo, refaunováno, nerefaunováno. A opravdu to ukazuje, že tam, kde jsou ti koničci a pratuři a tak, tak tam jsou společenstva těchto 3 skupin hmyzu funkčně
bohatší. Jo? A jasně, chtělo, uznávám, že tohle by chtělo nějakou fanfáru a prostě víc showy obrázek, ale myslím si, že to je totiž úplně to nejdůležitější, co tady celou dobu nás trápí. Jo? Ty pyramidy v těch Serengeti a proč vlastně nám máme tu faunu takovou, proč se nám ochuzuje a co v ní chybí. A to je totiž zároveň to, co příznivci rewildingu slibují. Jo? Když si budete číst ty letáčky a ty cedule, co dneska už v Milovicích nebo v Podyji jsou, tak tam všude uvidíte, možná ještě ne všude, ale tu volavku nebo špačka na té krávě, jak prostě přibylo těch interakcí, jo? Případně ten kadaver, jak u něho je ta liška a ten krkavec, že taky jako přibylo těch interakcí, koprofágní brouci, že se tam objeví, když tam jsou ty kakánky, že jo, a tyhle ty všechny věci. A takže my vlastně nechceme jako, nejde nám úplně o druhovou diverzitu, tu umíme vyrobit, jo, nějakým způsobem, nejhorším v té botanické zahradě. Ty abundance taky umíme vyrobit, můžeme napěstovat kůrovcu, kolik chceme, jo, ale co vlastně nám unikalo a co jsme nevěděli úplně udělat a dělali jsme to těmi křovinořezy a stalo to hrozně moc peněz, je prostě vrátit do těch ekosystémů ty funkce, ty vazby, jo, to, o čem sníme, to, co jsme se učili z těch starých učebnic a nikdy jsme to vlastně neviděli a nikdy jsme úplně přesně nevěděli, jak to vyrobit. Takže v podstatě současná data ze všech těch refaunovaných lokalit, kterých přibývá, jsou, že tam je výrazně víc blanokřidlých, hodně motýlů, jo? Společenstva blanokřidlých a motýlů jsou funkčně pestřejší, dopady refaunace jsou samozřejmě taxonomie specifické. A tímto vlastně víme, že to funguje a teď je na řadě už jenom vyrobit toho mamuta a pár těch dalších druhů, kteří nám v těch ekosystémech chybí a pak už nás čeká jenom zář na budoucnost. Děkuji za pozornost. Máme žízeň, já si musím dát. Polož otázku, já budu poslouchat. Pohodě. Nebude žádná. Dobře. Jo, takže já samozřejmě, někde to náhradní druhy vůbec nejsou. Jo? Takový kůň v Severní Americe, toho bych fakt nepokládal za náhradního druha, to je nedávná extinkce. Ale potom bych to bral tak, že čím je náhradní druh větší, tím je méně škodlivý, méně nebezpečný. Bych se prostě méně bál slonu v Brazílii nebo hrochu v Kolumbii, než žabíček v Austrálii, protože slon nebo hroch má tu výhodu, že když fakt to přehání nebo začne se chát neslušně, tak se dá, máme ho spočítaný, ho, víme, kde je, že jo, a dovedeme ho lokalizovat a odstranit. Ale jinak s těmi náhradními druhy, ono je to částečně, tam je to částečně tak, že někde už stejně jsou. Jo, Austrálie je prostě nádherný příklad a nevím o tom, nenašel jsem nějakou rigorózní studii o tom, zda tam vlastně všichni ti velbloudi a spol škodí nebo neškodí, například plazům, drobným savcům, všem těmhle věcem. Jestli bych si mohl vsadit, tak podle mě neškodí, ale naopak dělají spoustu užitečné práce, protože prostě analogicky z naší situace, ono to nemusí být analogie, jo? Ale když tam, kde prostě pastva nebo požár není, tam jim to zarůstá, že jo? A v té Austrálii konkrétně mezi tím vyhubením velkých savců, kteří, což asi všem je tady jasné, jo? Že v Austrálii byli diprotodonti, kteří měli 2,5 tuny. Takový vombatí tam běhali. A mnoho tunových, jo? Takže to jako není tak, že by ten kontinent byl málo zazvěřen.
Tohle tam všechno zmizelo po příchodu člověka a pak největšími savci tam byl ten klokan rudokrký, nebo jak se mu říká, že jo, ten tam je dosud, ale vlastně tahle ta zvířata tam žila díky lidské péči. Ti původní domorodci Austrálii vypalovali, aby těm malým klokanům, i těm, jako těmhletěm klokanům prostě, aby tam jim vyráběli pastviny, jo? Jako protože jinak v nějakém eukalyptovém křoví by se těm klokanům asi nedařilo. Takže, což není teda, nemusí nás to tolik překvapovat, jo? Oni tohle dělali i severoameričtí indiáni a dělali to podle všeho i neandertálci. Že ve velkém si vyráběli jako loviště vypalováním prostě krajiny, jo? Ale takže, jo, nepůvodní druh. Ty zvířata už tam jsou teď, jo? Takže správný postup je zjistit, jak moc škodí, jestli náhodou nejsou užitečnější než škodliví, a nedovážet už tam nic novýho, ale prostě brát je tak, že tam jsou a hotovo. Jo, to není jako nosit všude zbůh darma. Tak jako hrochy do severně. Základ budou vždycky ti sloni, co si budem povídat. Jo. No ne, pozor, on to fakt, že jo, my víme, že druhohory byly doba dinosaurů, to všichni víme. A teď si myslíme, že holocen je doba člověka, že? Ale to, že slon byl vlastně dominantní savec všude, kromě Austrálie, to tam úplně s obrovskou diverzitou, jako jenom ve Středozemním moři, teda na těch ostrovech bylo, já nevím, 5-10 druhů, jo. To úplně zapomínáme, že takový dinosauři skoro stejně dobří, skoro stejně prostě velcí, bizarní, jo. Ušatí tady byli a... Jo, to je samozřejmě spíš dotaz na kolegy, kteří fakt to dělají. A on určitě Miloň nebo tak vám o tom poví víc, až si ho pozvete. Ale záleží, co tam chceš. Jo? Jestli už chceš sebe udržitelnou se vším všudy, tak musí být ta velikost obrovská. A ono je lepší se spíše zeptat, jaká je hmotnost, vhodná hmotnost na hektar, že jo? A což se liší, nebo pastevní tlak na hektar, což se liší podle biomu, podle vlhkostí, podle úplně všeho. A potom minimální velikost. Já samozřejmě tady mluvím o tom, že ty kozmice a josefovské louky a tak jsou refaunace, ale ona je to sranda proti opravdovým počínům, jo, které by se měly dít. I ty Milovice, kde dneska ta největší pastvina, ta takzvané traviny, kdo to tam znáte, mám pocit 240 hektarů, jo, ona byla zvětšena teď, loni teda, tak to je pořád maličko na to, abychom si hráli na nějakou sebeudržitelnou divočinu. To znamená, že ty pastviny musí být pod dozorem a ta zvířata odtamtud musí být exportována, když je jich moc. Jo? O tom naprosto není sporu. Ale současně za téhle podmínky může být i velmi malá ta velikost. Ve východních Čechách teď mají lokalitu, která se jmenuje Baroch. To je zazemňovaný bývalý rybník a současně lokalita takových věcí, jako je Prsnátec Pleťový, mám pocit. Vrákosy tam roste, jo. A tam vypustili koně do podmínek pro koně skoro suboptimálních, ty exmory, vlhko jim tam je, jo. Ale mají tam suchou zem, ale tam si nikdo nehraje na to, že to je dlouhodobé, udržitelné a tak. Tam jde o to udělat v podstatě restoration toho biotopu. Jo, prožrat to, zežrat to, udělat takové věci, co jste viděli z těch Osvarden Flasen, tyhle instity, a pak ty koně odvést, nebo je tam míhli tam místo 6, 3, nebo takhle. Jo. Ale jinak ta minimální velikost v těch Milovicích, na těch 200 hektarových pastvinách, už v podstatě mají etologicky správné skupiny koní a turů. Ale nemají tam takovou tu etologickou dynamiku, že by tam měli, já nevím, bakalářské stádo těch koní, které by napadalo toho hlavního samce haremového, jo, a tak. Na to je těch 200 hektarů ještě strašně málo, to by dopadlo masakrem škaredým koní nejspíš. A to nikdo nechce, i kvůli společenských důvodů, PR a tak. Takže až aby jsme to fakt rozjeli, aby se to jelo, aby to fakt bylo, ta refaunace ve velkém, tak bych to viděl na nějakou tu tisícovku hektaru. No. Zatím je to opravdu takový polovolný chov. Jo? Ale, což je důležité si uvědomit, celoroční
bez příkrmů, jo, protože jediný zásah je, že se z toho chovu nějaká zvířata exportují a občas se nějaký přiveze kvůli, což ještě nebylo nutné, ale kvůli nějakému genetickému toku. Jo. A zatím je situace taková, že, a to je dobře, že je mnohem více území, kde někdo chce si ho oplotit a nasypat tam zvířata, než zvířat. Takže zatím tenhle problém tady nenastal. Až tady nastane, tak to teprve samozřejmě bude ta správná legrace. A protože ono je hrozná sranda si o tom povídat třeba s Daliborem Dostálem. A já mu vždycky, a kdy přijde na tu kulovnici, a on říká, to nesmíme říkat lidem, že jako se ti koně jednou budou střílet. Jo? A já mu vždycky říkám, musíme jim to naopak říkat už teď, aby na to byli připraveni. Protože nikdo nechce zabíjet koně ve velkém, jo? Ale kuně erstrate, který, když je dobře, tak klísna má jedno hřibě za rok a spočtěte si to, jo? To je od desetihlavé stádo. Zatím se všechno z těch milovic, pody a tak dál exportuje do jiných území. Jednou přijde ta otázka, co s nimi. Jo? Ten Zimov by věděl, jo? Poslední stanice vlaku někde do Skandinávie a vysypat, ať se o sebe postarají sami. Ale oni by se postarali, jo, to zase asi budeme povídat. No. To mě říkalo asi jako velký problém, hlavně v té středoevropské krajině, kde vlastně, jo, tak to, o čem mluvíme, jsou pořád ještě v rámci České republiky veliký plochy, ale velká část té přírody je v mnohem menších plochách, ty maličké rezervace, kde prostě zatím... No, tak to, my je vždycky budeme mít, jo. My je vždycky budeme mít a to je třeba lidem říkat, já jsem dále si myslel, tady to nemusím jako vám říkat, ale tam byl ten grafik s tou škálou. Jo? Na malé škále blízko si dal, že to bude ta ovečka, na větší, že to bude, řekněme, ten raný holocen a na té úplně největší vyrobíme ty syntetické mamuty. To určitě, jo? Ale v zásadě vždycky ho budeme mít a i protože ta středoevropská ochrana přírody je tak dobrá a zajímavá, že je pluralitní, jo? My jsme tady měli, Botanik vyhlásil rezervaci, že jo, ČSOP vyhlásilo rezervaci, Dům pionýrů měl nějakou prostě péči a tak. A my jsme vlastně dokázali zachránit v takových těch zajímavých územích, jako Jižní Morava, že? Každý brdek s koníklecem, což není to samozřejmost, jo, protože někde ve Spojených státech nechránějí každý brdek s koníklecem, ale to je dobře, že to máme. Protože tím pádem vlastně máme tu metapopulační dynamiku, funguje, nebo aspoň můžeme doufat, že funguje, jo? Nějaké ty genové toky a tak. A můžeme měřit, že funguje, kdybychom chtěli. A takže tady vždycky bude místo na všechny ty jako úrovně. Od toho křovinořezu až po ty velká zvířata. A cílovka těch velkých zvířat by měly být jednak ty opravdu velká chráněná území, kde prostě to nikdo jinak nezvládne. No a jednak místa jako vojenské prostory, postindustriální krajiny a tak. A úplně v neposlední řadě, já jsem, někde to tam bylo, ale jsem ztratil trošku niť, jednak národní parky, kde pořád se bojíme, jako to je zase specialita střední Evropy, že se bojíme, aby národní park vypadal jako národní park. Jo? Všude, úplně všude ve světě, když jedete do národního parku, tak chcete vidět velké zvíře, že jo? Nebo ne? No, a u nás, jako tady v okolí, se nám to poštěstí nejblíže v Tatrách s Kamzíkem, jo? Ale prostě takové to, že v Krkonoších fakt uvidíš jelena a fakt uvidíš zubra, toho se bojíme. Když není důvod, proč by to tam člověk nemohl normálně vidět. A druhá věc, ty obory. To je ku podivu veliké jako téma, které já ho rád připomínám, protože veškerá infrastruktura tam je, jo? Personál, který by se eventuálně nebal ani té pušky, tam je taky. Jo? Jenom je tam špatná sklad, jako špatný samozřejmě reason that, jo? Špatný cíl původní. Jo? To musí otočit na špičku to Kolumbovo vejce. Jo? Ne, že ty zvířata, a samozřejmě ten špatný nápad pěstovat tam zároveň to dřevo, což ti zakladatelé těch obor nedělali. To. Ty, já myslím, že ne, že to bylo špatně, ale takto. Celá ta pálava byly pastviny, obecní pastviny až do druhé světové války. Každý ten kopec se pásl ne kozou bezohravou, ale
kozou, ovci, čímkoliv. Naprosto logicky, protože když si představíš v té naprosto úrodné krajině, nějaké to maso ten vinař taky potřebuje, že jo? Takže cokoliv našel, tak spásl. Že jo? Takže to byly pastviny obecní nejspíš. Chráněné to je mimochodem, víš oddy? Víte oddy? Je chráněna Palava? Vy to víte? Bylo to chráněno podle Říšského zákona o ochraně přírody. Jo? Jako za protektorátu, za župy to bylo prostě to. A zajímavé je na té Palavě, že když se teda po válce, nebo když začala být chráněná, tak se tam stal ten samý efekt, co v mnoha těch rezervacích, ať už nížinných nebo horských, že taková rezervace, pan kolega mi potvrdí, je nejkrásnější tak 2-3 roky po opuštění pastvy, že jo? Bych čekal. Jo, rozumíte, to bylo vypasené na dřeň a najednou to rozkvetlo. Muselo to být parádní prvních 10 let, jo? Mizu a tak, muselo to být naprosto parádní. A tím pádem pak tam začala ta sukcese a zároveň to žrali, zároveň tam byly ty kozy, že jo? A protože tehdy, jako, jak to říct, naše víra nepřipouštěla, že na skalní stepi může být nějaká sukcese k horšímu, že jo? Tak to musel dělat někdo jiný, než ta sukcese k horšímu, což ty kozy byly evidentní, navíc myslivec tak byl nějak vždycky nepřítel, že jo? To ne, jako ne nás mladých, ale co si budeme povídat, jo? Nevyhlášený, ale byl. A zatímco za velkou milovickou nebo bulharskou oboru, kde měli ty trofejní kusy a kam jezdili ty vládní delegace a tak, tak na tom si ho šikanovat nemohl, ale jo? To si myslím, že byl ten důvod. Jo? Jinak je to samozřejmě zásadní otázka ještě, protože, nebo se nám tady naskýtá, protože asi víte, nebo se k vám dostalo, ani kůň, ani tur nedovede zlikvidovat křoví. Jo? I v těch milovicích už jim to začíná zarůstat. Křovina je prostě problém. Tady musel, nebo takže je otázka, co by byl faktor, který držel v šachu křoví. On dokáže trávu, jo? Pak jsou brousy, které dokážou stromy, ale takové to trnité křoví hlohového typu, to oni nedokážou, to dokáže koza. Jo, to dokáže kozorožec, to asi dokáže požár, když se zadaří, když po něm přijde ten spásač nějaký, ale no a samozřejmě koza u nás je nepůvodní. Jo? A nejbližší původní koza žije, kde žije? Blízký východ, v podstatě Anatolie, jo? Tam odkud pochází koza domácí. Jo? To znamená, tady koza aspoň v tom posledním interglaciálu nebyla. Mohl tu být kozorožec, o něm si hodně lidí myslí, že to je refugee species, který byl zatlačen do těch hor, jo, že by žil níž, ale na skalách. Takže kozorožec asi mohl umět takové ty kaňony Vltavy, kaňony Dyje, tam jako mohli kozorožci nejspíš být, ale neví se to jistě, protože fosilie nejsou, jo, a což nic neznamená, že jo, zejména proto, že ty naše kaňony jsou kyselé. Takže šance na nalezení fosilie v kyselém kaňonu je blízka nule. Že? A, takže ale mohl to být kozorožec a jo, možná ta koza by byla v pořádku. Já vám taky děkuji. Ne, fakt. No, já bych si ještě vám do toho potlesku teď dovolil vlézt. Je tam fakt nádherně, přeju veselé Velikonoce a padejte někam do přírody.